Budík pitomej. Co se dneska objednal? Asi si koupím kokonata, což je malý Bakugan. Prodávají je tady hodně. Jdu si ho koupit. Hele, tady nějaký je. Tak se ho vezmu, nějakýho žlutňase a půjdu ke kase. Pane, kolik stojí? Ten stojí nějakých 150 korun. Jo? 150 korun, jo? Jo. Pane bože, vy jste zretardovaný. Já? Jo, vy. Ne. Jo. Ne. Dobře, tak tady máte 150. Děkuju. A už se nevracejte. Jo, prosím tě. Ten prodavač je úplně divný. Asi něco bral, než te našel do práce. No a já jdu domů a uvažím si ho na pánvi. Prvně se ale musí vylíhnout, to je taky pravda. A buch! No fuj, šváby, tady nechci. Co chceš? Já jsem vrah, zabiju tě. Audi, jeden pitomej z pratku. No, co je? Jsi úplně pitomej žlutý. Au, já ti dám. Au, já ti dám. Nedáš, sežeru tě zaživa. To chci vidět. Au, pomoc. Tady máš, ty spratku. Aspoň vidíš, kdo je tady šéf, ty spratku. Co se mu stalo? Vypadá to, jako by